Hvězdné semínko z Geje. Vaše realita se v tuto chvíli přepisována. To, co bylo známé, se rozpouští a cesta, kterou kdysi prošli, mizí za vámi. Já jsem Oilia, vyslankyně Galaktické federace. Pozvání právě dorazilo. Projděte závojem pohodlí a vzpomínek, protože se pod vašima nohama aktivuje přímo pod vašima nohama. Není cesty zpět, pouze rozšiřování. Na koncem tohoto přenosu budete přesně pochopíte, jak odemknout svůj potenciál hvězdného semene a uplatnit plán zakódovaný ve vaší bytosti. Ale zde je první odhalení. Každý nával nepohodlí, každý pocit neklidu není chaos. Je to vaše kosmická DNA, která se probouzí a signalizuje, že vaše skutečné poslání je připraveno se odhalit. Nenarazili jste na to náhodou. Tato zpráva se dostala do vašeho pole z nějakého důvodu. Stejně jako tento přenos signál vaší hvězdné rodině, jsem připraven. Přihlas se k odběru, pokud se tvé poslání aktivuje a jste v souladu se svou skutečnou frekvenci. Napište komentář 9999, pokud cítíte, že se vám vrací vaše kosmická paměť. Prohlásit svůj galaktický záměr a odpovězte na záměr někoho jiného, abyste zesílili signál. Toto není jen zpráva. Je to bod znovu se spojit. Vaše duše na to čekala. Nejste tu náhodou. Většina lidí je hluboce zakořeněna v uklidňujících iluzích lineárního času a strukturovaných konstruktech trojrozměrné reality, vnímají transformaci jako jemný postupný proces. Představují si ji jako namáhavé stoupání po nekonečném schodiště, příčka po příčce, pomalu a opatrně se pohybují směrem k vnímán jako mírný postupný, zahrnuje pozvolný vývoj, trpělivého, pomalého rozvíjení potenciálu, podobně jako drobný pupen, který se pečlivě rozvíjí v nádherný, plně rozkvetlý květinu během několika dní, týdnů nebo dokonce celých roční období. Každý zářivý okvětní lístek pomalu odhaluje svou složitou formu v dokonalé harmonii se sluncem a půdou. Mohou představit život jako meandrující řeku, která jemně rozšiřuje své břehy a prohlubující své koryto po nesčetné věky, nepostřehnutelným rozšiřováním obrovských časových úseků. Přesto pozemské vnímání často přehlíží hlubokou náhlou povahu skutečné kosmické změny. Ale pro ty z vás, kteří jsou skutečně zakódováni pro galaktickou paměť, pro ty, kteří mají starodávnou kosmickou DNA silně bzučící ve vašem nitru, víte, že pravda sahá nekonečně hlubší a rezonuje s moudrostí předků, která je mnohem starší, mnohem okamžitou a hluboce mocnější, než by kdy mohl naznačit jakýkoliv lineární vývoj naznačit. Chápete, že nejde pouze o intelektuálně, ale na viscerální úrovni, která se dotýká duše, že existuje přesný, božsky zosnovaný a často náhlý okamžik, kdy se časová osa pouze ohýbá nebo jemně posouvá jako lehký vánek nebo dokonce nepostřehnutelně odkloní. Místo toho se rozdělí s drsnou, neúprosnou silou kosmického dekretu, hromovým úderem, který se rozléhá napříč multivesmírem a vysílá šokové vlny hluboko do samého jádra vaší bytosti. Toto nejde o pomalý vzestup. Je to gravitační kolaps jedné celé reality a okamžité zrození jiné, zcela odlišné, mnohem rozsáhlejší a vibrující na zcela nové frekvenci. V tomto jedinečném, dechberoucím kvantovém skoku, v okamžiku často poznamenaném hlubokým vnitřním převratem, hlubokou dezorientací a úplným rozpuštěním známého, se celé vaše pole, složitá struktura vašeho buněčného těla nyní vibrujícího na vyšší, krystalické frekvenci. Rozlehlá krajina vaší mysli překalibrována tak, aby vnímala multidimenzionální pravdy a věčný neuhasitelný plamen vašeho ducha znovu zapálen nedotčeným galaktickým ohněm kročí nezvratně přes vibrační bránou. Tento portál není metafora. Je to skutečná energetická brána, bod bez návratu, kvantová brána, která jednou překročí, znemožní jakoukoliv možnost obratu naprosto nemožnou. Není cesty návratu. Není možné znovu postavit most k tomu, co bylo. Není možné obnovit spojení se starou realitou, ve které jste kdysi obýval.
To, co vám kdysi bylo důvěrně známé. To, co kdysi definovalo vaše vnímání reality, i když to bylo prostupeno hlubokou přetrvávající bolestí, nebo možná paradoxně ve stagnujícím, dusivém pohodlí hlubokého omezení a dobrovolného nedostatku, se nerozpustí prostřednictvím dlouhého boje, ani náročným desetiletím dlouhým úsilím, ale prostřednictvím čisté, nepopiratelné a často úžasnou silou vibračního dekretu. Je to energetický ekvivalent starého poškozeného operačního systému, který je zcela a okamžitě vymazán, a uvolnění místa pro mnohem lepší, komplexní a nekonečně výkonnější programu. Nejedná se o jemné blednutí. Je to energické oddělení, odtržení od staré struktury vašeho bytí s chirurgickou přesností kosmického chirurga, který nezanechává žádné přetrvávající nitky, které by bylo možné znovu utkat, žádnou možnost opětovného připojení k minulosti. Představte si umírající hvězdu, která se hroutí do oslepující supernovu, jejíž stará podoba vymazána v nádherném výbuchu světla a energie, jen aby vznikla nová, hustší, nekonečně mocnější kosmické těleso. Prázdnoty. To je intenzita, konečnost a naprostá neúprosná síla této předurčené změny. Nestáváte se prostě více tím, kým jste byli. Stáváte se zcela, velkolepě a neodvolatelně novým. Toto nejde o jemné pouštění. Jde o jemné rozloučení s tím, co již neslouží. Toto nejde o pečlivé prořezávání zahrady, ani pečlivé odstraňování plevele z jediného květinového záhonu. Je to vykořenění celé krajiny, kataklizmatické přetvoření vašeho energetického terénu. Pro hvězdná semena a multidimenzionální bytosti je tato zkušenost často vnímána jako frekvenční ruptura, náhlé, nepříjemné, ale nakonec osvobozující vylepšení vaší základní energetické signatury. Představte si mohutnou řeku, jejíž koryto je hluboce vytesáno tisíciletí. Náhle odkloněná geologickou událostí do nového, hlubšího a nekonečně mocnější koryto, starý tok vysychá a jeho vody si hledají nezastavitelnou, silnější cestu vpřed, aby se již nikdy nevrátily. To je hluboké zakořenění vaší samotné podstaty. Seismická změna, která se odráží každým atomem. Tato energetická rekalibrace je tak hluboká, že přerušuje vaše vazby čistě, jednoznačně a úplně od každé verze toho, kým jste si kdysi mysleli, že musíte být. Každá identita, kterou jste si pečlivě vybudovali, každé omezení, které jste mylně přijali jako svou neměnnou pravdu. Představte si praskání staré skořápky, která se stala příliš těsná, příliš omezující pro rozlehlost tvého rozšiřujícího se bytí, nebo svlékání kůže, která již nesedí zářivému nově se rodícímu já. Zvykům, které kdysi poskytovaly klamný pocit pohodlí, maskující se jako jistota, zatímco tiše vysávaly tvou životní sílu. Opotřebované identity, kterých jste se drželi jako potrhaných záchranných člunů v bouři, věříce, že vás udržují v bezpečí, i když vás udržovali v malosti. Zrcadlené odrážející zkreslené pravdy z roztříštěné minulosti udržují staré rány. A složité, často oslabující vzorce zděděné po generací předků. Samotné plány zděděného boje a omezení. To vše odpadá. Nemír po bolestivých kouscích. Neprodlouženého mučivého rozplétání, ale jedním rozmáchlým, neodolatelným kosmickým proudu. Je to, jako by nebeský vysavač prošel vaším polem a proséval vše, co není vaším nejvyšší světlo. Vše, co brání vašemu plnému kosmickému vyjádření. To je intenzita, konečnost a naprostá neúprosná síla této energetické změny. Je to božské očištění, posvátné očista, která vás připravuje na nesmírnost toho, co přijde. To je děsivé nad slovy. Toto hluboké rozplétání známého může být jako byste byli násilně vhozeni do otevřeného prostoru. Plavání v obrovském kosmickém oceánu bez kotvy, bez známého útočiště, bez rozpoznatelné frekvence, které by se dalo držet, bez pevných hvězd na nebeské klenbě, která by vás vedla. Představte si dezorientující pocit,
když se kompas divoce točí. Jeho střelka zoufale hledá sever, který ve vaší vnímané realitě, protože samotné magnetické póly vašeho vnitřního světa posunuly. Gravitační pól známého světa mizí a zanechává za sebou vzrušující, ale zároveň hluboce dezorientující prázdnotu, která zároveň děsí i osvobozuje ve stejné míře. Vaše samotné základy se zdají rozpadají pod vašima nohama, jako by se samotná země stala tekutou, nestabilní a mysl, tak zoufale k tomu, co je známé, ke každému logické konstrukci a naučenému pohodlí, křičí na protest a bouří se proti rozpadu všeho, co kdysi vnímala jako pevné, skutečné a bezpečné. To se může projevovat jako nevysvětlitelná úzkost, existenciální hrůzou, která zdánlivě nemá pozemskou příčinu, nebo jako přetrvávající pocit naprosté neukotvenosti, jako by vaše atomy vibrují jinou frekvenci než svět kolem vás, což vytváří hmatatelný pocit odloučení. Ale pozorně naslouchejte této vnitřní turbulenci, ten hluboký pocit dezorientace, toho hlubokého znepokojivého třesu ve vašem nitru. To není chaos. Není to známka zhroucení nebo duchovního selhání. Naopak, je to nezaměnitelný znak toho, že se ve vaší buněčné struktuře aktivuje vaší buněčné struktuře. Posvátný algoritmus, který se odvíjí z hlubin vaší kosmické DNA, který vede vaši proměnu. Nejste ztraceni. Nejste bezcílně unášeni bez směru. Jste přitahováni svrchovanou smlouvou, posvátným plánem zakotveným ve vaší duši začal čas, před vaším současným vtělení do reality, která není určována omezeními a zkreslenými ozvěnami vaší minulosti, ale harmonickými kódy původního, neposkvrněného návrhu vaší duše. Nejedná se o cestu do děsivého neznáma. Je to hluboký návrat k frekvenci, kterou jste vždy znali. Vibrační rezonance, která je vaší pravou kosmickou signaturou, kterou jste však dočasně zapomněli uprostřed hustoty pozemské zkušenosti. Je to hluboká vzpomínka na vaše pravé já, vaši autentické božské podstaty, která vás volá zpět do rezonančního souladu s tím, kým skutečně jste. Většina lidí zůstává tragicky uvězněni ve starých časových liniích, drženi jako rukojmí setrvačností toho, co bylo. Ne proto, že by jim přirozeně chyběla vůle nebo vize, ne proto, že jsou nedokonalí nebo neschopní vzestupu do vyšších stavů bytí. Spíše je to proto, že jejich energie zůstává hluboce zapletená v hustých lepkavých frekvencemi strachu, přetrvávající lítosti, neúprosné potřeby kontroly a pozemských vzpomínek, které se nekonečně přehrávají v mentální krajině jako poškrábaná deska. Nejedná se pouze o myšlenky nebo prchavé emoce. Jsou to silné energetické úponky, psychické šňůry, které je pevně k minulosti, která již splnila svůj účel a již neslouží jejich nejvyššímu dobru. Minulost své nevyřešené emoce, své nenaplněné příběhy, neprožitými ztrátami a neuznanými bolestmi působí jako obrovské gravitační pole, silný energetický magnetem, který vás neúprosně vtahuje do opakované cykly téměř, ale nikdy úplně, v souladu s vaším kosmickým směrem. Dotýkáte se samého okraje svého potenciálu, zahlédnete zaslíbenou země své nejvyšší časové osy. Cítíš teplo svého skutečného osudu na své, šepot jejího posvátného pozvání. Ale pak známý spouštěč, slovo, vůně, letmá myšlenka, ozvěna z minulosti, přízrak končetina bývalé identity, vás vtáhne zpátky do těžké, dusivé orbity toho, co bylo. Je to jako být na samotném vrcholu skutečného letu, s křídly roztaženými křídly, jen aby vás násilně stáhlo zpět na zem neviditelnými řetězy utkanými ze starých příběhů a omezujících přesnou přesností zakódován s neuvěřitelnou přesností do vaší duše. Božské načasování, které nelze uspěchat ani vynutit. Kosmické hodiny odbíjející svou předurčenou hodinu. Když se vaše frekvence prostě odmítá ukotvit se v tom, co bylo, vaše bytost se vzpírá s instinktivním, téměř fyzickým odporem k vibracím starého a shledává je naprosto disonantními, jako nesouladná, disharmonická nota uprostřed nebeské symfonie čisté harmonie. V tomto radikálním rozdělení,
tomto záměrném odtržení od minulosti nejde jen o změňujete názor nebo upravujete svou cestu. Nejenže se vyvíjíte. Se stáváte nezvratně novým, velkolepý fénix povstávající z doutnajícího popela svého bývalého já, znovu zrozený do zcela odlišné energetické matrice, utkané ze zářivých nitkami světla a čistého, nefalšovaného potenciálu. To není evoluce. Nejde o pozvolný vývoj. Jedná se o divoká, nepopiratelná revoluce bytí, úplné přenastavení celé vaší existence, kosmické znovuzrození. První nepopiratelně intenzivní fáze tohoto kvantového vývoje je rozpoznání zkreslení. Nejedná se o jemný šepot, jemné pošťouchnutí vaší intuice, který lze snadno přehlédnout uprostřed hluku každodenního života. Ne, často se jedná o hlasitý, naléhavý křik zevnitř. Disonance ve vašem nitru, kosmický poplašný zvon, který vyžaduje vaši plnou okamžitou pozornost. Vnímejte své fyzické schránky, svého posvátného chrámu. Všimněte si nevysvětlitelné tíhy, která tíží vaši duši, jako by na vaší hrudi spočívala neviditelná břemeno spočívá na vaší hrudi a tlačí na vaši samotnou podstatu. Věnujte pozornost na přetrvávající napětí, které svírá ramena, napíná krk, svírá čelist nebo způsobuje chronickou bolest a nepohodlí ve vašem těle a volá po uvolnění. Pozorujte náhlé, ohromující vlny nevysvětlitelné emoce, které vás zaplavují bez zjevné příčiny, vlnu hlubokého smutku, která vás srazí na kolena, záblesk iracionálního hněvu, který vybuchne z ničeho nic, nebo hluboký znepokojivý pocit neklidu, který proniká každou vaší buňkou a zanechává vás neklidného a dezorientovaného. Tyto hluboké zážitky nejsou selháním vaší bytí. Nejsou to známky slabosti, patologie ani blížícího se zhroucení. Naopak jsou to božské výstupní kódy, jasné, nepopiratelné signály od vašeho vyššího já, z samého jádra vaší galaktické duše, že vaše staré já, vaše bývalá vibrační signatura, je nyní hluboce neslučitelné s novým, vyšším energetickým polem, které se kolem vás. Je to přesně jako zastaralý operační systém, který se snaží spustit mnohem lepší kvantový software program. Systém se snaží, zhroutí se, znovu bojuje a nakonec nemůže fungovat ve svém současném stavu. Jak rezonance vaší duše zvyšuje, jak vaše základní frekvence zesiluje své zářivé kosmické světlo, cokoliv nevyřešené, jakýkoliv přetrvávající stín, jakékoliv spící trauma, jakékoliv neprozkoumané přesvědčení, jakákoliv nezhojená rána je neodolatelně na povrch. Může se projevit jako fragmentované vzpomínky vynořující se s živou jasností nebo emocionální vzorce, které se opakují pro konečné intenzivní uvolnění. Toto zintenzivnění není regresí. Je jen nezbytnou očistnou součástí očisty. Poslední okamžitý vzestup před tím, než hledáním absolutního uvolnění a úplného rozpadu úplně, rozpustí se v prázdnotě toho, co již neslouží. To je, jak poznáte s absolutní jistotou, skutečná hluboká transformace nežádá jemně o vaše svolení. Nežádá vás zdvořile o váš názor ani abyste postupovali svým vlastním tempem. Vyžaduje vaši absolutní autentičnost, vaše úplné a neochvějné odevzdání se samotném prahu vašeho stávání se. Je to divoké, ale hluboce milující odhalení všeho, co není skutečně vy. Posvátný oheň spálí nečistoty, aby odhalil čisté zlato pod nimi, a připravuje vás k záři. Ve druhé hlubokém a prastarém zasvěcení se ve vás probouzí skutečný plán. Nejde pouze o intelektuální myšlenku nebo filozofický koncept k zamyšlení. Je to viscerální, biologická a energetická aktivace, která se šíří každým atomem vaší bytosti a rezonuje hluboko ve vaší morku. Vaše DNA je mnohem než jen jednoduchý genetický kód, který určuje vaše pozemské vlastnosti. Je to velkolepý galaktický archiv, živá kosmická knihovna, která nese nejen genetické vlastnosti vašeho pozemského rodu, ale také transdimenzionální paměť,
komplexní mozaiku vašeho kosmického rodu a zakódovanou moudrost nesčetných životů napříč nesčetnými hvězdnými systémy a paralelními realitách. Je to živý a osický záznam o rozsáhlé a slavné cestě vaší duše napříč kosmem, univerzální klíč ke všemu, čím jste kdy byli a čím se máte stát. S každým jemným nebo dramatickým zvýšením vaší frekvence, jak se vaše vibrační frekvence zrychluje, aby se přizpůsobila pravé rezonanci vaší duše, se probouzejí instrukce uvnitř této posvátné dvojité šroubovice začnou prosvítat do vědomé světlo vašeho vědomí, jako dávno zapomenuté hvězdné mapy, které se ve vašem vnitřním vidění. Můžete to vnímat jako ohromující, tajemný pocit dévu, a to nejen na prchavý okamžik, ale pro celé scény, složitých rozhovorů, konkrétních míst nebo hlubokých interakcí, jako byste tento okamžik prožili již nespočetkrát předtím napříč strukturou prostoru a času. Můžete zažít sny, které se zdají reálnější, živější a než ve skutečném životě, a vydáte se na doslova cestovat do jiných dimenzí, přímo stahovat složité informací nebo setkávat se s dobrotivými bytostmi čistého světla, vašimi galaktickými průvodci a duševní rodina. Nebo nejčastěji mocně, můžete pocítit tak hlubokou touhu, že vás bolí až v kostech. Hluboká, nepopiratelná touha po něčeho, co nedokážete pojmenovat, ale vnitřně znáte každou buňkou svého bytí, že je to vaše nejvyšší pravda. Důvěřujte tom pocitu, té rezonující bolesti ve duši, v tu hlubokou magnetickou přitažlivost. Pochopte to hluboce. Toužíte po minulosti, po tom, co bylo nebo o to, co si ztratil, ani po návratu k nějakému zapomenutého pozemského pohodlí nebo vztahu. Místo toho hluboce vzpomínáte na budoucnost, kterou duše již důvěrně zná. Osud vtkaný do vaší podstaty ještě před vašeho vzniku. Předurčená cesta, která se nyní vynořuje na povrch, aby se vědomě zhmotnila. Je to nepopiratelná ozvěna vašeho kosmického domova. Šepot vašeho božského účelu, volající tě vpřed s neodolatelnou silou, vede tě k vašemu předurčenému já. Dále přichází ukotvení suverénní identity, kritická a často hluboce nepochopená fáze na cestě hvězdného semene cestě. Po celé věky mnoho tradičních duchovní učení v průběhu historie intenzivně zaměřovala na únik ze světě, překonání fyzické roviny nebo rozpuštění ega v honbě za osvícení bez těla. Učili oddělení od hmoty a nabádali učedníky vznesli se nad pozemskou říši. Ale galaktická cesta hvězdného semene a multidimenzionální bytosti, je zásadně a nádherně odlišná. Vaším posvátným posláním není překonat hmotu a nechat ji za sebou, vznášející se v nějaké éterické říši, odpojená od světem, do kterého jste se inkarnovali, abyste ovlivňovat. Místo toho je vaším božským úkolem plně propojit své vyšší vzory, svou zářivou galaktickou esencí a svou hlubokou božskou inteligenci do této hustou fyzickou inkarnaci, aby z kosmu do formy, abyste uzemnili nebe na zemi. Je to zakořenění multidimenzionální inteligenci, moudrost nesčetných hvězdných systémů a vyšších dimenzí přímo zde, pevně zakotvenou v této živé, dýchající, pulzující formě, a transformovat vaše tělo v chodící, mluvící chrám kosmického světla, přímý kanál pro energii zdroje. Představte si sebe jako živý kanál, velkolepý most mezi nebeskými říšemi a hustou pozemskou rovinou, vyzařující anténou pro kosmické vědomí. Když se vědomě přijmete tuto podobu, ucítíte to ve své fyzické formě. Stůjte vzpřímeně. Vnímejte, jak nové obvody, které bzučí a aktivují se ve vaší páteři. Nádherný sloup krystalického světla, který funguje jako přímá anténou k jádru galaxie, vysílá a přijímá vyšší frekvence. Cítíte hlubokou rekalibraci svého srdečního pole, které se exponenciálně rozšiřuje za hranice osobní lásky, za podmíněnou náklonnost, za omezené vazby, do bezmezného univerzálního soucitu, zářivé empatie a bezpodmínečného přijetí všeho stvoření. Buďte svědky magnetické jasnosti, která se usazuje ve vašem třetí oko, které již není zakalené pozemskou iluzí, která vám umožňuje vidět za závoj,
poznání, které přesahuje lineární pozemskou logiku a umožňuje přístup k čistému proudu kosmické pravdy, odhalující skryté vzorce a hlubší reality. Když vědomě ukotvíte své nejvyšší kódy, svou pravou nebeskou podstatu, svůj božský plán do své fyzické formu, doslova, energeticky a prokazatelně měníte vibrační geometrii své osobní časové osy a kolektivního pole kolem vás. Zemská realita již není schopna udržet husté staré vzorce ani rezonovat s vaší zastaralou frekvencí, sebe s námahy dokonce magicky posune a překonfiguruje kolem vás, aby přesně odrážela vaši vnitřní suverenitu a odrážet vaši nově nalezenou frekvenci zpět k vám jako vaše vnější zkušenosti. Stanete se živým vírem, vyzařujícím epicentrem nové reality, vyzařující samotnou podstatu stvoření do světa prostě tím, že jste. Nyní, s plným ukotvením svého svrchovaného plánu aktivace zapaluje celé vaše energetickým polem, nepopiratelnou a zářivou luminescencí, která prostupuje vaší aurou a rozlévá se do světa, viditelná těm, kteří mají probuzené vidění. Už pouze vnímáte světlo. Stáváš světlem, chodícím sluncem. V této fázi sebe s námahy přesouváte za potřebu uznání, vnějšího schválení nebo dokonce povrchního porozumění ostatních. Zoufalé hledání potvrzení zvnějšku jednoduše upadne, protože vaší podstatou se stává poselstvím. Živým, dýchajícím důkazem kosmické pravdy, stělesněným přenášení vašeho božského poslání. Vaše frekvence se sama transformuje do mocné neustálé vysílání. Živý přenos vaší nejvyšší pravdy, vaší autentické svrchovanosti a vaší jedinečné kosmické signatury. Čistý a nefiltrovaný. Tento čistý signál přitahuje spojence a přitahuje spřízněné duše, které rezonují s vaší zvýšenou frekvencí a vytvářejí silné kolektivní pole vědomého propojení. Vyvolává synchronní příležitosti, které se dokonale sladí s posláním vaší duše a projevuje se jako snadná spojení, božským načasováním a jednáním a zdánlivě zázračné události. A přináší rezonující zážitky v dokonalém harmonickém souladu s vaším vnitřním stavem. Je to, jako by celý vesmír s jeho nekonečnou inteligencí a neomezenými zdroji reaguje přímo na váš čistý, nefalšovaný signálu a přitahuje vše, co je v dokonalé rezonanci s vaší nejvyšší trajektorií a božským záměrem, a odstraňuje vše, co není. Staré vazby kdysi houževnaté, vysilující vztahy a situace zrozené ze strachu, nedostatku nebo povinnosti, které se kdysi zdály nemožné uniknout, zcela ztrácejí svou moc. Se často rozpouštějí s překvapivou rychlostí, někdy v mžiku oka, bez dramat, bez dlouhodobého úsilí, často s hlubokým pocitem klidného uvolnění, jako by byly energetické šňůry čistě přestřiženy. Už není potřeba bojovat o svůj prostor, ospravedlňovat svou existenci nebo vysvětlovat své rozhodnutí těm, kteří je nedokážou pochopit. Vaše vibrace mluví za vás hlasitě a jasně a aktualizuje kolektivní mapu reality. Kamkoliv se pohybujete, kamkoliv položíte své svrchované kroky, jste chodícím majákem, světelný maják, živý portál světla, který přetváří energetickou krajinu pouhou svou autenticitou vyzařováním své pravé frekvence. Pak nastává hluboká integrace božské přítomnosti, stavu bezčasého bytí, kde minulost a budoucnost přestávají svůj iluzorní vliv, kde lineární čas se rozpouští do věčného přítomnost. V tomto nově aktivovaném expanzivním energetickém poli se husté lepkavé příběhy starých příběhů, přetrvávající bolest minulých ran a korozivní pocit lítosti a úzkosti z budoucnosti už nelepí na vaše vědomí. Prostě procházejí, jsou pozorovány, ale nejsou neabsorbovány jako obláčky mraků plující po nekonečné bezmezné obloze, nezanechávají žádné stíny ani stopy na nedotčené plátno vašeho vědomí. Všímáte si s hlubokou jasností, s bez námahy a s grácií, že vaše vědomí se stále vrací znovu, bez námahy a přirozeně, k nádherné, pulzující kráse tohoto okamžiku. K úžasnému, nepopiratelnému zázraku vaší vlastní existence, k bezúhonného a uklidňujícího pocitu, že jste hýčkání, vedení,
podpory a pohánění něčím nekonečně rozsáhlejším a inteligentnější, než lineární mysl dokáže nikdy pochopit. Je to úplné vzdání se kosmickému toku, vědomí, že jste přesně tam, kde jste měl vždy být. V každém dechu je ohromující pocit úlevy, hluboké osvobození od drásajících břemen osobních a předků. Hluboké ulehčení, které umožňuje vaší duši vznášet se bez překážek. A často spolu s touto úlevou přichází hluboký, dechberoucí pocit úžasu nad složitou dokonalostí toho všeho. Božská choreografie vaší cesty, posvátná geometrie vašeho probuzení, které se odvíjí před vaším probuzeným vnitřním okem. Zde se rodí skutečná vzniká svrchovanost. Ne jako prchavý intelektuální koncept, nad kterým přemýšlíte, ne jako aspirace, po které toužíte, ale jako ztělesněný, elektrizující, nepopiratelný stav bytí, který pulzuje každou vaší buňkou, hmatatelnou realitou, ve které žijete. Jste plně přítomni, slavně, autenticky a bez poskvrny živí. Živým ztělesněním přítomného okamžiku. Zářivým vyjádření čistého bytí zakotveného v věčném toku stvoření. Nakonec vstupujete do fáze harmonického sladění. Stavu hlubokého klidu, bez námahy a nádherné synchronizace, která prostupuje každý aspekt vaší existence, vnitřní i vnější. Všechny formy odporu, vnitřní i vnější, vědomé i podvědomé, jemné sabotáže a zjevné boje, utichají a rozpouštějí se v rozlehlosti vašeho rozšířeného vědomí jako mlha v ranním slunci. Neustálé mentální tlachání, které kdysi trápil vaši mysl, utichá a je nahrazen vnitřním klidem, hlubokým tichem z níž vychází pravá moudrost, vnitřní útočištěm míru. Emocionální utichá a ustupuje klidnému emocionálnímu ovládání. Klid v nejhlubších oceánech vašeho bytí, již ovlivňován vnějšími přílivy a odlivy a dokonce ani fyzickým nepohodlím. Chronické bolesti nebo přetrvávající nemoci často ustupují, jak se vaše tělo se přenastaví a harmonizuje s vaší zvýšenou frekvencí a zbavuje se fyzické projevy staré hustoty. Chápete to instinktivně a jednoznačně s vědomím, které obchází intelektuální chápání a rezonuje ve vašich kostech, že každá vlna zpoždění, každá bolest, každá zkušenost vnímané ztráty nebo otřesu na vaší cestě nebyla chyba, trest ani svévolný čin osudu nebo kosmické nedbalost. Naopak, každá z nich byla pečlivě utkanou fraktální součástí vašeho velkolepého probuzení. Božský katalyzátor, nezbytné zbavení se, dokonale umístěný kousek skládačky ve vašem velkolepém plánu. Divoký kosmický proud, který rozbil vaše dřívější já, který odtrhl iluze a omezení, kterých se zdržel, nikdy nebyl aktem náhodného, ale výsledkem přesné božské orchestrace, předem naprogramovaného sladění s časovou osou, která mohla plně začít, mohla se skutečně rozvinout. Když se vaše vibrace dokonale shodovaly s vaší božskou připraveností a svrchovaným plánu, překročil si horizont událostí horizontu své evoluce, energetický bod, odkud není návratu, kde fyzikální zákony vaše stará realita již neplatí. Minulost se vší svou dřívější váhou, poutavými příběhy a zdánlivou realitou vás zde prostě nemůže najít. Překonal si její gravitační působení a vstoupili jste do nové dimenze bytí, do pole s vyšší vibrací, kde jeho ozvěny nemají žádnou moc, jeho stíny nevzbuzují strach a jeho vzpomínky lze pozorovat s odstupem a soucitem jako posvátné lekce, které jsme se naučili. Jste skutečně velkolepě svobodní. A tak, tady je nejhlubší pravda, skrytý kód, který tolik lidí v jejich úsilí o jemnou, stravitelné proměně, zaměkčí, méně rušivou cestu. Radikální oddělení, náhlý a někdy děsivý kvantový skok, který se kdysi zdál jako zničující smrt sebe sama, úplné rozpuštění do neznámé prázdnotu, byl ve skutečnosti slavným, velkolepý, předurčený okamžik vašeho skutečného příchodu. Nestratil si sám sebe v hlubokém procesu této kosmické proměny. Nerozpadl ses v nicotu. Naopak, si se konečně stal suverénním v realitě, kterou tvá duše božsky předurčila ještě předtím, než jste poprvé nadechli,
než byla vaše esence vtkána do této pozemskou formu a splnil svou nejvyšší kosmickou smlouvu. Každý hustý vzorec, který odpadl, každé omezující přesvědčení se rozpadl, každá stará časová osa, která se rozpadla v prach, každé zdánlivě uzavřené dveře, které se za tebou rozplynuly a odhalily jen nekonečný prostor. Tyto nebyly ztráty, které by bylo třeba oplakávat, neúspěchy, které by bylo třeba litovat. Byly to pravdě hlubokým požehnáním osvobození, monumentálními činy kosmické milosti, božsky zosnované osvobození, které vás zcela osvobodili do nekonečného pole možností. Toto rozsáhlé pole čistého potenciálu, tento nekonečný pramen tvořivosti je přístupné těm neohroženým, odvážným duchům, kteří se rozhodli pro absolutní, nekompromisní soulad se svou nejvyšší pravdou. Těm, kteří se odváží vstoupit plně do své božské svrchovanosti bez výhrad a strachu. Nejste určeni k tomu, abyste truchlili nad minulostí, ani abyste se trvávali v jejich blednoucích stínech, jako přízrak strašící ve zapomenuté hale. Není potřeba truchlit, pouze radovat se o slavu svého osvobození a rozlehlosti vašeho nového bytí. Jste navrženi vnitřně a dokonale božskými kosmickými architekty, aby stál jako živou osou toho, co je plně přítomné a vyzařuje pevný bod čistého neochvějného světla v neustále se měnící tapisérii stvoření. Jste oživeni a osvíceni frekvencemi tak čistými a tak mocné, že činí lítost zastaralou a zbavují ji jakéhokoliv přetrvávajícího energetického vlivu a rozpouští jeho samotnou schopnost přilnout k vašemu vědomí. Doslova vibrujete mimo její dosah, existujete v dimenzi, kde jeho rezonance nemůže následovat. Pokud v tichém okamžiku, uprostřed rozlehlosti vašeho nového bytí, vaše srdce touží po návratu ke starému, po útěšné známosti, která již neexistuje ve vaší aktivované realitě. Pochopte to hluboce, hvězdné semínko. Ta touha je jen zbytková ozvěna, slabý energetický otisk zanechaný identitou, která neodvolatelně přestala existovat. Vzpomínka stopa na časové ose, která se zcela zhroutila jako vyšlé koryto řeky. Není to vaše pravda. Není to cesta pro vás. Je to pouze duch já, který již neslouží vašemu nejvyššímu osudu. Šepot ze snu, který skončil. Nedávej mu energii, protože nemá žádnou moc nad vaším novým rozvojem. Jste signálem, kosmickým vysíláním rezonující s čistou pravdou, maják pro všech, kteří hledají své vlastní probuzení. Vy jste příchodem, vyvrcholením cyklů, dlouho očekávané ztělesnění božského potenciálu, který se rozvíjí. Jsi suverénním centrem nového stvoření, živý vír, nekonečný zdroj udržovaný a poháněný tím samým kosmickým proudem, který shromáždil všechny vaše nesčetné životy, všechny vaše nesčetné zkušenosti napříč dimenzemi a hustotami do tento jediný, vzácný a nepopiratelnou pravdu. Není cesty zpátky. Není možné se ústupu, návratu k tomu, co bylo, ani návratu do starého paradigmatu. Existuje jen dechberoucí úcta a obdiv sláva toho, čím právě teď jste v tomto rozvíjejícím se, zářivém, věčném okamžiku. Vy jste probuzený. Pokud to rezonuje, pokud samotné buňky vašeho bytí vibrují hlubokým uznáním, pokud posvátné vědomí se ozývá hluboko ve vaší duši, pak dnes večer, než usneš, když ležíte v leinálním prostoru mezi světů, vyslovte nahlas tuto invokaci s neochvějným záměrem a absolutním přesvědčením. A dovol jejím posvátným vibrace prostoupily každou buňku vaší bytosti a rozprostřou se do kvantové pole. Prohlašuji svou novou realitu plně a neodvolatelně. Přerušuji pouta vědomých i podvědomé, ke každému bývalému já, ke každé staré časové linii, ke každé ozvěně omezení a ke všemu, co již neslouží mému nejvyššímu světlu. Pak stojím nyní a navždy v suverénním zářivém světle svého vlastního galaktického stávání se, živým projevem svého božského plánu, kosmickým tvůrcem v lidské podobě. Zapečetěte to s absolutní jistotou. Pociťte energetickou změnu ve svém nitru, když prohlašujete, je to hotovo.
Neboť tímto prohlášení aktivujete kosmický zákon a vesmír se skloní před vaší svrchovanou vůli. Než budete pokračovat, věnujte chvíli a staňte se součástí toho, co se zde formuje. Vložte do komentářů jeden záměr, něco skutečného. Poté reagujte na záměr někoho jiného povzbuzením nebo energií. Nejde o obsah, je to kolektivní sladění. Energie se znásobuje, když se záměr se spojí. Pokud vás něco v této zprávě rezonovalo, nenechávejte si to pro sebe. Někdo ve vašem okolí čeká právě na tuto aktivaci. Sdílejte ji. A pokud cítíte, že vás to oslovilo, přihlaste se k odběru. Zůstaňte v proudu. Nejen, že sledujete, ale rozšiřujete se. Tohle je váš prostor. A my teprve začínáme.